Takže, čau všichni, vítám vás u dalšího dílu z ukázek ze hry Untharned. A dneska, protože už před nějakou dobou vyšel nový update, ale já jsem ho od té doby nehrál a updateoval jsem si to teprve předevčírem, tak jsem si řekl, že natočím video. A v tomhle updateu je přidaných pár věcí. Jo, by the way, našel jsem si pár hader a nějaký zbraně, ale zbytek jsem vyhodil, protože jsem si řekl, že začnu od začátku. Mám tady jenom svůj super upravený Maple Strike, Butterfly Knife a hadry. No taky světlicu, červený kouř a náboje do Maple Strikeu, který vypadá jak M16. Dál tady máme nový způsob craftění. Vidíte, potřebuju na to věci. A zbraním a prostě takovým věcem ubývá výdrž, takže když dojdou na nulu, tak nevím, co se s nima stane. Ale čím je to níž, tím menší dávají damage. Dál tady máme samozřejmě mapu. A úplně super novinka, skilly. Což mě připomíná, jo. A jsou tady 3 typy. První offense, další defense, třetí support. Z toho vůbec nic nemám. Ale nevadí. A samozřejmě je tady stará pay mapa, až na to, že je trošičku větší. Přidaných pár nových míst. Já jsem na prostředním ostrově, ze kterého udělali vězení, takže budeme utíkat z vězení. Vezmeme to asi zadem. Au, au. A přidali jsem taky velký zombíky, což uvidíte možná už v prvním městě. Záleží na tom, jak to půjde. A jestli tam ještě je. Tak jo, pojďte, pojďte. A samozřejmě ze zombíků dostáváte prostě ty expy. A vězeňský hadry, ačkoliv bych čekal, že se do nich vleze hodně, protože vězni jsou fakt dobrý v kraftění různých věcí, tak se tam nevleze skoro nic. Takže mám svou klasickou vojenskou uniformu, vestu, nějakou helmu. Asi si vezmu zpátky svou vojenskou a pilotní brejle, šátek a koubojský gatě. Tohle může prozatím stačit. Oh yeah. Já vypadám krutě. Ještě kdybych... Oh yeah. Jak říkám, moje snajperka. No. A proč? Protože jsem si na ní hodil laser, 16x scope a tlumič, který moc netlumí. Překvapivě. Na druhou stranu, přesná je dost. Přijeli jsem taky pár nových zbraní. Všechno si postupně ukážeme. OK, let's go. Prolezu všechny tyhle věže, protože v každé by mělo něco být. Ve skutečnosti jenom ve skoro každé. Ale... A brokovnica, super. A i když... To je jedno, že jsme ji dostali, protože jsme měli dostat na jednom místě ještě další 2. A já jsem dostal nějaký achievement, což je super. A... náboje do brokovnice, super. Se bude hodit.
Ale teď už je čas na mou oblíbenou věc, což jsou fléry. A teďka přitahuju zombíky ještě víc než kdy předtím. Stejně jako dýmovnice. Další munice do brokovnice. A další zlomená noha. Takže samozřejmě teďka nemůžu skákat nebo běhat. A mám jeden celý skill hotovej. Mimochodem ten parkour, co jsem si právě doupgradeoval, dává rychlejší pohyb a vyšší skoky. A musím uznat, že ty vyšší skoky jsou doopravdy vyšší. Další náboj do brokovnice. Zajímavý. Tady se nedá skoro nic jiného než ty náboje do brokovnice najít. Kromě brokovnic. Jo, měl jsem pravdu, je to fakt rychlejší. Dobrý, tady jsou další 2 broky, dalších pár broků a další hadry, který absolutně nebudu používat. To už jako vážně. Teďka by to chtělo... Jo, mimochodem dvouhlavňovka je teď taky kulatá, což je taky úplně super. A Honey Badger je tady taky. To je hlavní. Jestli se nepletu s tím parkourem, jakože možná jo, tak bych to měl přeskočit, ale protože jsem se splet, tak ne. A tady jsem už nejspíš byl. Super, takže můžeme jít do nejbližšího města. A tohle jsem absolutně udělat nechtěl. Měl jsem si to radši zamknout. Jo, ale to bych se nemohl dívat. Takže jo, jde se na to. Jak vidíte vpravo dole, už mám maximálně upgradeovaný kyslík, takže by měl ubejvat pomalejš, ale to se mně jako fakt nezdá. Abych to na to nezapomněl, je tady kyslík a můžete se potápět. A jsem v celku daleko, takže ten parkour je fakt dobrý. Tu fléru jsem si měl nechat. Jak na to tak koukám. No bohužel. Budu muset buď najít další, nebo to projít bez ní. Což bude těžký, protože je tady děsná tma. A já nic craftit nechci, možná tak obvazy, takže ten kód bych si možná měl vzít, ale asi ne. Teď ne. Sakra. Tudy jsem chtěl jít. Hřebíky, jako obvykle. Přidali jsem taky ten luk a kuši. Dobrý, další mrtvolka. A vsadím se, že tohle vůbec není nápadný. Samozřejmě backstabby tady fungují dokonale. Jak hnedka teď uvidíte. Přece jenom se toho velkého dočkáme už teď. Ne, počkat, to je normální. Sakra. Ti velcí se objevují jenom u těch vojenských míst. Tihle jsou jenom lítající. To není nic neobvyklého, to je jenom bug. Je v tom hold broke, no. Jo, tohle nefunguje. Dobře. Kdybych měl baterku, tak si můžu udělat tu helmu s baterkou, jak byla v jedničce. Ale to asi nepůjde teď, no. Hold smůla.
Jako vždycky o zbraní není nouze a ty kloty si fakt asi budu brát. Ale teď už ne. To až později. Dobře, takže co tady máme? Jo. Tohle bylo pěkný. To se musí uznat. Tak co tady máme dál? Další hřebíky, ty nechci. Další zombíky, no ty taky nechci. Uznávám, že na dálku to funguje líp. Dobře. A máme tady jídlo, což mě přivádí k další myšlence. Jídlo je tady většinou zkažený. Když je pod 50%, tak to přidává tu radiaci. Když je to čistá 50, tak už to nic neubírá a jenom to přidává ty životy. Teda to jídlo a tu vodu, samozřejmě. Na životy je tady něco úplně jiného. A ne, lepidlo to fakt není. Hele, hrabě. Skoro zničený, takže na ty kašlu. Dobrý, takže loď je prozkoumaná. Nic v ní není. Dobře. A já myslím, že můžu do města. Přece jenom je noc. Nejlepší čas na přepadávání. Jako bych to už někde slyšel. No nic. Tyjo, ten parkour je fakt hodně dobrý skill. Tohle bych normálně nepřeskočil. A co to tady máme? Lékárnu? Žeby? Máme tady painkillery, takže nejspíš jo. Jo. Měl jsem pravdu. A doufám, že tady najdu jednu úplně úžasnou zbraň. Zvlášť pro mě, protože, jak víte, já jsem sniper. Takže pro mě je to jako stvořený. A ty skapej. Hroznový džus. Zelený. Super. No, to už není zas tak super. To má 41, tak to nic. Chipsy mají... Jo, ty jsou zelený, super. No, což mě přivadí k tomu, že bych se mohl rovnou napít. Vít. No, to teda ne. A voda má... No to je ještě horší. A takhle se taky můžou vyhazovat věci. A právě mně přišlo něco na mobil, takže si to přečtu, ale až později. No, banka. No ne. Snajperka. No, bohužel bez zaměřovače. Což můžeme okamžitě napravit. No, ten tlumič tam můžu nechat. Jenom tady trošičku něco poupravím. Tak. A na ten Maple Strike si dáme ty zaměřovače z toho. Jo, to by šlo. Na tohle si už nemůžu stěžovat. Takže jo. Zase ty hrabě. A jestli si pamatujete, tohle je jedno město z původního Antarnet. Přesně tak. A to mělo pod 40, takže to nechci. A tohle si můžu přesunout klidně někam sem. To má kolik? Fuj. No. Musíte si teď dávat fakt víc bacha. No, chleba není snad nikdy jedlej v téhle hře.
Ale to jídlo si můžete spravit pomocí nějakých těch prášků. Upřímně si nejsem jistý, který to jsou. Nejspíš painkillery, ale možná taky ne. No dobře. V těch barácích samozřejmě se dá najít jídlo, hadry, možná občas i zbraně, dalekohled. Dalekohledy jsou teďka kulatý, takže jo. A baterka. Takže bych si mohl udělat tu helmu. Pojď si. Hodnej. A jo. Nejspolehlivější zbraně nakrátko jsou tady nože. A nejlíp ten military knife. A ne zkažený vajíčka to nejsou. Military knife. Který znáte z mýho videa na původní verzi tohohle updateu. Zapomněl bych říct, že to je pořád jedna a ta samá beta, kterou jsem točil už kdysi kolem Vánoc. Bylo to kolem Vánoc? A doufám, že jo. No. Upřímně, ještě jsem nikdy nenašel jedlý vajíčka v téhle hře. Na rozdíl od ostatního jídla, který taky není úplně vždycky nejčerstvější. A tady jsou jenom hadry, takže to nechci. Leda, kdybych neměl ty svoje vojenský, ale bohužel. Leda, že by tam byly nějaký gatě s větším místem. No. Kde jsou klasické věci, provazy a tak. Lepidlo, izolepa, boom, mrtvola. A začíná den pomalu. Což je hodně dobrý a... tady jsou i pavučiny. Tak to jsem si předtím nevšiml. Horší by bylo, kdyby na nich byl ještě pavouk a já dostávám FPS dropy. No. Takže já se podívám na skilly. Mám 93, takže si můžu dát sneaky bríky. To znamená, že budu tišší. Že prostě... Tak tohle už je lepší než ty pilotský brejle. Oh yeah. Welcome to America. Dobře. A jak to tak vypadá, tak celé město jsem vyvraždil a skoro i probral. Hodně dobrý. To je v celku dobrý výsledek. A mrkev červená nechci. No. Je to tady prostě hodně. A pokud to bude možný, tak se chci co nejdřív dostat na vojenskou základnu, ale možný to je. Takže tam za chvilku půjdu. Jenom se podívám. Jo. Tady vidíte ten most a tady vidíte základnu. Takže nejdřív půjdeme na most a budeme doufat, že tam je obří zombík. Bych ho mohl sundat už po třetí? Po čtvrtý. No. A chtělo by to auto. Jo, to bych chtěl moc. Jak to vypadá s mou výbavou? No. Jako, mohlo to být lepší, ale nemůžu si zase tak úplně stěžovat, aspoň něco mám. Of course, fast run cheat. Jak jinak? Funguje to i tady. Ale to je ta moje sanitka, se kterou jsem včera jel. No potom, co jsem potkal toho velkýho, tak jsem ji možná i trošičku potřeboval. A je tady tentokrát... Jo, já bych zapomněl, že jsem si přehodil ty zbraně. No.
Zatím ho tady nevidím. Takže buď tady není, nebo ho jenom nevidím. Tak ty ne, no. Tak ty půjdeš na férovku. To se bude hodit. To se bude 100% hodit. A tohle bych taky mohl použít. A rovnou teď. Že bych zašel až takhle daleko. No tak ne, no. Nebo že by jo. Pojďte. Lel. Jo, je tady samozřejmě taky pár bugů, takže občas takhle divně vyskakujou. No dobrý, vyvraždím půlku kanadské armády ještě dřív, než půjdu na jejich základnu. Jo, úplně normální den v Antarnet. Něco na zlomenou nohu, super, další na zlomenou nohu a léky. Já si rovnou nějaký léky dám. Vidíte, jak jsem si dal to sneaky breaky, tak mě pomalu už neslyšijou moc, což je hodně dobrý. A tady by mohla být jedna, no vlastně ta věc, o které jsem předtím mluvil. Au! Co to jako děláš? Co si myslíš, že děláš? OK, vezmu si baret. Oh yeah. No, samozřejmě zelený military knife. Tak tohle za to fakt stálo. No, na druhé straně jako vždycky je pár věcí, ale tam teďka fakt nepotřebuju. Takže jde se na tu základnu. Výbušniny zase z nich jde jenom kraftit. Nevybuchujou, bohužel. No. Takže jde se na základnu. Vidíme tady krásný východ. Jo, východ slunce. A nejsou tady asi nějaký bobulky, co? Ty jsou v téhle verzi samozřejmě taky, ty nesmíjou chybět. Headshot. Druhý headshot. Dobře já. Tady vidíte, že já umím udělat snajperku z čehokoliv. Kromě brokovnice. Ta není na dálku. Ta je jenom na kravál, takže jde se na to. Rozjedeme tady Hearty Part. A někomu uděláme z hlavy jahodovou marmeládu. 2 náboje. To jde. Vzhledem k tomu, že jich mám hromadu dalších, takže je v pohodě. Já se bude hodit 100%. Jo, to jsem sem naházel já. Tak si pojď si. Ještě někdo? Nějaký přání? Jo. Díky za odpověď. Jo, tady vždycky něco bejvá. Na to se můžu spolehnout. A tady není nic tentokrát. Jenom nože, který mám a výbušniny, který nepotřebuju. Tak jo, kde pak tě máme? Někdo tady byl. Někdy. A už není. Takže baret nechci, ten už mám. A tyhle postele jsou prázdný.
Tady máme jenom gatě. No tak to teda nic moc. Dobře, uznávám. Hele, moje staré auto. Schválně, jestli je v něm ještě... Jo, pěkný. Mě tak u sebe granát. To by byla teprve sranda. Protože oni by naběhli na ty dýmovnice a já bych je pak odpálil. Tam je ještě černá, super. Tak jo, pojď si, pojď si. Mrtvej. Dobrý, a ty tahni. Říkám, tahni. Dobrý, tahnul. A přesně jsem to nejspíš hodit nechtěl. Hádám. Tak si pojď. Schválně, kdo je větší tvrdák? No vidíš. Další Maple Strike. Jsou pytle s pískem. To MRE je, myslím, zkažený. Dobře. Ale noční vidění si 100% vezmu. Moje přání se mě splnilo. Jenom doufat, že tam někdo byl. Fuj. Ale dobrý. Jsem spokojený. Další laser. To si hodím rovnou na... Tak proč jako ne? Tady už nic nedává smysl, takže proč ne? Kdo by nechtěl mít brokovnicu s laserem, že jo? To je prostě super věc. Stejně jako barikády na místě, kde bez toho parkouru nezdrhnete. Takže brejle pryč. Dýmovnicu vyhodit. Ale sem ne. A skilly přidat. A co tady máme dál? Gatě ve stupidle s pískem. No, nic extra, ale... Tak jako, nic lepšího bych asi čekat nemohl. Přece jenom je to postapokalyptická Kanada. Všichni víme, co je Kanada zač ze South Parku. Bohužel tady ještě nejsou ty armádní auta, což je velká škoda, protože ty byly luxusní. Obzvlášť to velký, co jsem nikdy nenašel. S Bohem. Takže jo, jede se dál. Starbucks. Dobrá parodie na Starbucks. Možná, že i lepší. Než originál, samozřejmě. A vidím tady nedodělek, že mě chybí ruce, ale to nevadí. Takže Allahu Akbar. Jak se rozpad. Tak počkat, já mám vlastně tu brokovnicu plnou nábojů a navíc. To se hodí. To se taky hodí. Mám sportshot náboje, ještě najít sportshot. Což je vlastně Timberwolfka. A tady jsou jenom semínka, samozřejmě zase.
Není nic lepšího, než se uprostřed zombie apokalypsy postavit do prostřed města a rozstřílet všechno, co po vás půjde. Dokud vám nedojdou náboje. Nebo dokud vás nezabijou. Hotovo. Takže já si dám painkillery. Jestli to byly. Jo, byly. Dobře. Ten dalekohled je dobrý, ale je kulatý. Já, to je dobrá. Tu si rovnou můžu dát. A ten chleba bude samozřejmě zkažený. Já myslím, že tohle video bude hodně dlouhý. Takže teďka budu rozstřílet jídlo, nebo spíše fast food. No ještě horší. No, to už by šlo. Mrkva. To už by nešlo. Ale jo, ještě furt jo. A teďka by to chtělo ještě, aby ta voda byla... Yes! Tahle bude 100 proskažená. To říkám, ale nedala by se náhodou upravit těma... A jo? Dala. Tak to je dobrý. Sice jsem se připravil o prášky, ale mám vodu. Na jejich zapití. Praise the sun. Další fléry. Zombíci. Tak 3 na 1, jo. Tak pojďte si. Vy jste možná 3, ale máte jenom ruce. Já mám brokovnicu. A do ní jenom pár nábojů. Ale s váma si sakra. Chtěl jsem říct poradím a pak jsem se uvědomil, že mně dochází náboje do brokovnice. Who cares? Takže tady máme Big J jako paliva. Auto, to se bude hodit 100%. Sorry. OK, hotovo. A můžu pokračovat. Takže pryč. Zase, no teďka už je to jedlý. No, co tady máme? Čokoládová tyčinka, dobrá. Jablečný džus, špatný. Ale jenom pro jistotu, jo. Good. Good, of course. Jo. To si možná vemu, určitě. Protože jiný auto tady. Tak pojďte. Kruci. Out of ammo. Doufám, že na mě nepůjdete. Nemám se čím bránit, jenom nožem. No tak počkat. Vojenským nožem. Dobrý, ty můžeš padat a já si vezmu tuhle. Snajperska. 16 scope. Doufám, že to má tlumič aspoň. Cože? Co jsem to řekl? No já pak nevím, já neslyším. Protože to dělá děsnej kravál. Ale ne tak velký jako to, co hledám. No, energetická tyčinka, ta je mě k ničemu, dokud není jedlá. Kokosový mlíko. A to je taky hnus, no. Největší obchod s jídlem v celém městě. No, na celé mapě.
A co v něm je všechno zkažený. Až na tu kolu, kterou si beru a na zbytek kašlu. Hele, škola. Sem se tak nerad vracím, tak co tady dělám? Tak budeš už něco dělat? Díky. Ty džusy se budou hodit. Jo, 100%. No, tady zase nic není, jenom Ace Clip a ušanka. Mimochodem Ace je tady přejmenovaný Magnum. Dognuts. Dobrá parodie. No. Sekáček to asi ne, ale ta voda se hodí. Tahle je zkažená. No ne. No koho to tady máme? Že by to byla... Oh yeah. Je čas to rozjet. A to je všechno. Chtělo by to broky. Ale na ty kašlu, mám něco lepšího. Doktoři, víte, co to znamená? Že tady někde poblíž bude lékárna. Nebo nemocnice. To se všechno hodí. To jsem si 100% jistý. A co je tady? Léky. Operační sál. Dobře. Tohle už je pooperační. Ale je tady hromada prášku, což se 100% hodí. A co je tady? Blaha. OK. A to jsou všechny potřebné medikamenty, co potřebuju. Haha, sem nemůžeš, co? Závidíš? No jasně. Tady už nikdo nebude, protože ty jsem všechny vystřelil tou brokovnicou. To byl začátek. Tady je obří kladivo. Sledgehammer. Oh, berries. Oh yeah. Tady byly i předtím, to je asi jediný místo na celé mapě. Hádejte, co dělají. Ale potřebuju nějaký auto s benzínem. Jo, beru tohle. Takže sundám posledního zombíka a zdroguju se při řízení. Jej, nedělejte to doma, děti. Jedině v Antarnet. Takže... Kam to chci jet teď? Jo, vůbec nevím, takže jedeme asi k farmám. Tak jo. Let's get this party start. Oh yeah. Tak to je nářez. A i to ovládání je hrozný. No, bohužel to rychle vyprchá. Mám moc upgradeovaný skill, no. Což mě připomíná 120. A na to mě chybí 10 na sneaky bríky. Tady už nic nebude, tam bude možná ten velký, ale na to kašlu. Tohle město je taky skoro prázdný.
Takže se jede teďka sem a pak se půjde na Montague, kde je velký. Už jsem ho tam dneska jednou potkal. Co dneska? Předtím, než jsem začal natáčet. Tak si pojďte si. Ještě někdo? Všechno? Já mám jiný názor. OK, nezaměřuje se s tím zrovna nejlíp, ale... No tak. Aha. Tím se to možná vysvětluje. A nevysvětluje se, jak se to sakra stalo. Já to asi nechám bejt. Dejme tomu, že je to normální. Sice není, ale dejme tomu, že je. A já nemůžu zatáčet. Tak to teda s Bohem. A na ten ostrov nejdu. Protože tam sice může něco být, ale já tam nechci teď. Samozřejmě, že jsou tady taky multiplayerový servery. Takže jo, Antarnet upgradeoval. Ale já myslím, že pro tenhle díl by to stačilo, protože byl docela dost dlouhý. Takže se ubytuju tady na farmě. 100% na mírumilovné farmě, kde nejsou žádní zombíci. Nebo aspoň nebudou. Že ne? A kde mě dojdou náboje? Super. No. Takže si zpátky vezmu svou bývalou snajperku. Proč jsou tady všude? A možná jsem právě něco našel. Tak jo. Let's this party start! Tak kde jste? Motorovka. Největší nepřítel všech zombíků. Všude a vždycky. Já myslím, že to by jako šlo. Jenom nevím, jak se kazí, takže... Doufám, že vydrží co nejdýl. Čistá voda. Ne tak čistá. Se ještě trošičku najím, než to ukončím a... Tak jo. Šípy. Takže při tomhle pohledu bych to asi ukončil. Takže jako vždycky, jestli se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr nebo nějaký komentář. Na Antarnet se můžete podívat na Steamu, je to zdarma. A řekněte o mě svým kámošům a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čaus.